Dobrý den, milí diváci, vítá vás Mike ze CGS u videa, ve kterém se podíváme na hru Jana Zeleného Mašinky. O ano, jistě jste netrpěliví a plný očekávání, jak tahle ta hra vypadá, co vše je v ní obsaženo, a stejně tak já, ale nejdřív mi tady dovolte pár slov na úvod. Zaprvé bych chtěl moc poděkovat samotnému Janu Zelenému, že mi právě umožnil přístup k téhle té hře ještě dřív, než se vůbec dá v Early Accessu pořídit na Steamu. To bude 6. října. Teďka máme 22. září, když tohleto video natáčím, a tohleto je tedy preview video. Já jsem dostal, řekněme, takový předběžný novinářský přístup k této hře. Takže dneska tu hru uvidíte právě v tom stavu, který nutně nemusí být ten samý, jaký bude právě toho 6. října. Tam už třeba může být vyřešeno spousta bugů, můžou tam být nějaké nové prvky, přidané ještě nějaké nové vlastnosti té hry, které já teďka v té své aktuální hře nemám. A určitě teďka během toho hraní, protože je to prostě early alpha, dalo by se říct taková nějaká stále, tak narazím na nějaké problémy a nebudu se bát jako nějaký herní kritik na ně upozornit. Nicméně vždycky musíte si uvědomit, že tohle to skutečně není hotový produkt. Takže když už nějaký ten bug nebo problémek narazíme, tak já ho zmíním, protože je třeba i možné, že právě herní vývojáři se na tohleto moje video podívají. A já nemám žádné iluze o tom, že asi spoustu těch nějakých chybiček, které třeba na té hře dneska najdu, tak oni už ví. Jejich QA prostě se o to stará. Ví, že tam ty problémy jsou a třeba je opravují zrovna v tu chvíli, kdy já teďka točím tohleto video, nebo vy se na ně díváte. Ale je právě možné, že narazím i na něco nového, co třeba ještě neví, a díky tomu, že já na tu chybičku upozorním, tak oni budou schopni rychleji odstranit. Takže to jenom, abyste teda věděli, jak to video dneska bude koncipováno a že je to teda preview, takže nějaký ten první pohled na tu hru v tom jim aktuálním stavu, který ještě prostě není ani pro oficiální distribuci určený. Tak jo, tak ale teď už se nebudeme ničím zdržovat a já pouštím hru Mašinky na Steamu. V popisku videa pochopitelně budete mít právě odkaz na Steam stránku, kde si budete hru moct zakoupit toho 6. října, a máte tam taky odkaz na stránky vývojářů hry nebo na stránku hry jako takové. No, ale teďka už teda poklikávám na Mašinky ve Steamu a objevuje se mi tady launch okýnko. Dávám teďka tady jeho screenshot, vidíme, že tu máme možnosti nastavení si rozlišení, grafické kvality, nějaké presety, na jakém monitoru se má hra objevit a jestli má být v okně nebo nikoliv. A potom tlačítko play. Tady bych jenom řekl, že já mám u počítače připojené 3 monitory a to launch okno se mi neobjevilo na mém primárním monitoru, ale na mém sekundárním. A zároveň tady to launch okýnko nejde přesouvat po obrazovce, prostě mám ho na středu sekundárního monitoru, takže možná pokud taky používáte konfiguraci počítače s více monitory, tak hra ještě na tom asi není úplně zatím nachystaná, což se zase dá plně pochopit, protože prostě preview verze. Ale teďka už klikám na tlačítko play a hra se mi otevřela na mém primárním monitoru, na monitoru 0, který jsem měl navolený, takže to je správně. Na pozadí nám hraje hudba a už i nahrávací software tady chytl hru. Musím říct, že už teďka se mi ta hudba líbí k takové tycoon hře. Jo, to bude mít něco do sebe. Tak, ale co tady teďka máme? Welcome to Mašinky, předběžný přístup. Prosím, mějte na paměti, že se jedná o alfa verzi hry, která je stále ještě ve vývoji. Pracoval jsem na hře více než 7 let a nyní se spolu s komunitou a talentovanými lidmi kolem sebe snažím vytvořit nejlepší tycoon, o jakém sníme. Jan Zelený. Tak, rovnou k tomu bych právě chtěl říct, že já jsem na Transport Tycoon Deluxe vyrůstal. To byla hra mého dětství, stovky, možná tisíce hodin se v ní utopil a tahle ta hra se jí určitě taky do jisté míry inspirovala. Takže jí sem tam budu právě s Transport Tycoon Deluxe, nebo spíš dneska s verzí, která se hraje OpenTTD, tak to budu trošku srovnávat, což je myslím tady zcela na místě. Tak jde o to, že OpenTTD je zdarma, tahle ta hra bude vás něco stát, takže je myslím zcela na místě trošičku to porovnávat. Ale zároveň už z toho, co jsem si byl schopen o hře zjistit, mě okouzla a jsem velice rád, že teďka ji tady spolu s vámi v tom videu budu moc objevovat. Takže zatím moje první pocity a dojmy z ní jsou kladné, musím říct. Tak, ale si pojďme podívat na to, co je tady napsáno dál. Co není hotové? Hra pro více hráčů. Usilovně se na tom pracuje. Ovládání vlaku z pohledu strojvedoucího. Můžete se ale svést v počítačem řízeném vlaku, nebo vlacích, počítačem řízených vlacích.
Takže počkat, v téhle té hře přímo vlastně půjde i ovládat ty jednotlivé lokomotivy jako strojvedoucí. No tak ale to je super herní prvek. Jinak předpokládám, že vzhledem k tomuhle tomu geniálnímu názvu té hry nikoho nepřekvapí, že je hlavně zaměřená na budování železnic, vláčků, prostě mašinek, že jo. Takže jo, tady tahle ten prvek, že budete moct dělat strojvedoucího, to je fajn. A rozhodně si teda aspoň prozatím vyzkoušíme, jak to vypadá z pohledu toho strojvedoucího, i když samotný ten vlak teda bude ovládán umělou inteligencí. Tak potom, nějaké nedokončené ikonky, popisky, užitečné funkce. To ještě není hotové, to se dá zcela jasně pochopit. Občas uvidíte dočasnou grafiku nebo texty, takže taky jasná věc. Finální hra bude obsahovat 7 období od doby páry až po moderní železnici. 16 různých zboží a 21 průmyslových budov, více než 25 železničních lokomotiv a 40 druhů vagónů. Více příběhů, úkolů a herních událostí. Vlaky ovládané hráčem, no, hra více až 8 hráčů na jedné mapě, podpora módů skrze Steam Workshop, například nová vozidla, nové průmyslové budovy a podobně. Jo, tohle to je super věc, určitě se hned téhle té hry chopí nějaký schopní modeři, addon makeři a budou do ní dělat další zajímavý obsah, to je velmi dobře pro ní. A mnohem více, včetně i dalších druhů dopravy. Tak, přeji příjemnou zábavu, OK? No a jsme asi teďka ve hlavním menu hry. A nejde posouvat, což se dá pochopit. Tak co tady máme, když to vezmu od spoda, možná trošku nestandardně ukončit hru, jasně, autoři rozšíření teda ještě nejsou dostupné, koukám, že už nám tady vyjíždí nějaké hinty, potom tu máme nastavení, tak pojďme se podívat do nastavení. To okýnko stále nejde šoupnout, abych vám možná ho dal na střed, ale tak dobře, bude vlevo nahoře. Máme tady zatím 4 jazyky, angličtina, čeština, němčina, ruština, samozřejmě jsem si nastavil češtinou, protože proč ne. Tak, co tady je, automatické ukládání. Jednou za hodinu, jednou za 10 minut, jednou za minutu a vypnuto. Jasně, necháme jednou za 10 minut. Schéma ovládání. A vyběhne mi k tomu nějaký hint? Ne. Alternativní a normální. Necháme normální. Invertování osmiši. Y, X, to nepotřebujeme měnit, citlivost taky ne. Teďka jenom tady furt si koukám, škoda, že se tady neobjevují nějaký dodatečný hinty tady k tomu nastavení toho schématu ovládání. No, nevadí, pojďme ke grafickému nastavení. Tak, co tady máme je slider, kterým asi nastavujeme FPS cap. Joj, už mám opravdu hru na 10 FPS, tak to úplně nechci, tak já si to zase s dovolením zvýším. Tady bych možná časem byl proto, aby ten FPS cap byl až na vyšší hodnoty. Právě pro hráče, který mají obrazovky s vysokou obnovovací frekvencí. Například já mám 144 Hz monitor, jak se tady správně koukám, detekovalo v možnostech rozlišení. A já bych samozřejmě byl rád, kdybych tu hru mohl mít skutečně v tom nativním, v tam nativní obnovovací frekvenci svého monitoru. Takže jo, ale tak to časem se určitě nějak udělá. Vyhlazování hran. Tak, máme vypnuto FXAA, SMAA, což je lepší než FXAA. A zase vypnuto. Tady by teďka osobně chybí trošičku nastavení, kdyby tam bylo FSAA nebo MSAA, takovej ten opravdový anti-aliasing, ne tyhle ty postproces. Ty opravdové anti-aliasingy mají lepší výslednou kvalitu, ale mnohem větší dopady na výkon. Takže zároveň chápu, proč jsou tady jenom ty postproces verze, ale to víte, já jsem geek, tohle to je geek kanál, to asi nikoho nepřekvapí, že tady řeším i technickou stránku hry. Pro lidi, kteří mají rychlý počítače, bych tam jako ocenil tyhle ty opravdový anti-aliasing filtry pro zarovnávání hran, ale OK, necháme si to SMAA, teda protože je to to nejkvalitnější, co teďka lze navolit, kvalitu stínu, vypnuto vysoké, střední dáme vysoké, ambientní okulze, screen space, ambient occlusion, můžeme nechat vysoké, chromatická aberace. Teď se přiznám, že si úplně stoprocentně nejsem jistý, co je tím myšleno. Mám takovou hypotézu, ale nemám jak si ji ověřit. Hinty tady se mi teďka neukazujou, že by to nějak víc rozvedly. A máme tady možnost teda to vypnout, anebo vysoké. Tady by mi trošičku větší logiku dávalo, kdyby tady byla možnost vypnuto a zapnuto, než vypnuto a vysoké. Ale to je, jako já nechci šťourat, jo, ale jenom prostě takový detail. Hloubka ostrosti, jasně, depth of field.
Tenhle ten efekt já ve hrách nesnáším, zásadně ho vypínám, protože tak to, co ten efekt ve hře dělá, tak lidský oko nefunguje a mě osobně z toho filtru bolí hlava. Protože to, že se vám do dálky bude obraz rozostřovat a vy, když se na něj podíváte, tak ho pořád uvidíte neostrej, byť v reálu vaše oči umí ostřit do dálky, tak prostě to ve hře nechci, navíc to ubírá dost FPS, takže tohle to vypínám. Vertikální synchronizace. Já si ji nechám teďka zatím vypnutou, já totiž nevím, jak dobře je hra optimalizovaná v tuto chvíli a pokud by mi hodně skákal framerate, řeknu z 40 na 90 fps, najednou prostě na 70, potom na 120 zase, tak vertikální synchronizace, když máte tak jako poskakující framerate nebo nedokážete dosáhnout nějakých minimálních stanovených fps, na kterých on se teda spíná, tak udělá víc neplechy než užitku, takže si ho vypnu, snad nebude příliš tearingu potom v obraze videa. No a jinak tady teda máme rozlišení, takže tady máte velký výběr rozlišení, aha, ale není tu Full HD, ale pozor, já teďka hru rozhodně mám ve Full HD rozlišení, jenom se tady neukazuje. Mně tak napadá, tohle to je možná zase ten problém, že ta hra aktuálně ještě úplně není, jakoby, nebo nepočítá s tím, že prostě bude puštěna na počítači, který má víc monitorů aktivních, jo, takže možná trošičku ta hra je teďka rozhozená tím, že prostě já mám 3 aktivní monitory. No, ale to se zase určitě časem dořeší. Ale vidíte, že teďka tady Full HD rozlišení není. No, a to je asi právě způsobeno tím, předpokládám, se svými skromnými znalostmi technickými, který mám tady v tyhle ty stránce herního nastavování a průmyslu a vývoje vůbec her. Tak, potom tady máme teda detaily. Máme nějaké předvolby vzdálenosti, jasně, takže tohle to zdá se hlavně určuje dohled na různé objekty. Jo, takže necháme si preset vysoký, jinak tady je ruka. Jo, jasně, můžete jít ještě do vlastních, ale necháme si to takhle, to by mělo být OK. Jinak na pozadí už se nám změnila hudba. Stále je fajná, líbí se mi, hodí se ke hře rozhodně. Tak, a když už jsme u té hudby, tak tu máme zvuk a hudbu. Zatím jenom 2 slidery, ale nakonec co víc bychom chtěli. Co se mi hlavně líbí je, že tady je ukázáno číselně přesně stav, jak ten slider máte nastavený. Já ve hrách nesnáším, když máte jenom ty posuvníky a nevidíte reálnou hodnotu, kolik máte nastaveno. Tady si krásně můžete nastavit přesně ty procenta, jaká chcete pomocí toho posuvníku, což je přesně to, jak by to mělo fungovat. Takže jo, fajná věc. A to je všechno, co tady zatím je. Dobře, potom tady máme ještě tlačítko Edit Content, se podíváme, co to dělá. Enter. Aha, to je nějaký nastavování RGB barev pro... O, do toho možná radši nebudu hrabat, tady. Jinak tady vy vidíte, že to ještě není přeloženo do češtiny, což se zase dá plně pochopit, v pohodě. A kamera, unlock. Jo, jasně, to je, kdybyste chtěli dělat nějaký vysloveně panoramatický záběry, nebo prostě jenom je se kochali tím, jak ty vláčky jezdí, jasně, tak se tady můžete nějak nastavit víc tu kameru. Tady máte nějaké atky. No, ne, radši do toho moc nebudu šahat. Aha, tohle to vypadá, že jsou v tuhle tu chvíli tady i některé vysloveně vývojářský nástroje k tomu. Jo, takže do toho tady moc nebudu radši šahat. Co mi teďka tady chybí trošku v tom nastavení, je nastavení klávesovej zkratek, hotkey. Určitě některé věci se budou dát nějak, nebo jsou nějak nakeybindované a nedá se to tady, koukám, zatím přenastavit. Asi až časem to budou řešit. Protože lidi jsou zvyklí na různý, že jo, klávesový zkratky a je rozhodně fajn, když si to ve hře můžete nastavit podle svých preferencí. Ale zase, jo, to asi časem přibude, je vidět, že tady ještě dost místa na další nějaký záložky. Takže to teďka neřeším v preview videu, že? Jinak potom je tu editor, map, do toho se snad podíváme časem. Jinak, já očekávám, že tahle ta hra bude zajímavá a pokud by se líbila i divákům, tak rozhodně na ní udělám i další preview video, kde se do ní ponořím ještě víc do hloubky než v tomto prvním, protože přece jenom já nechci, aby bylo nějak 2 hodiny dlouhý tohle preview video, no by to přece jenom mělo být stručný, což už teďka není. Ale jo, případně natočím i další, kde nějaký ty další herní prvky projdu. Dneska to budu možná trošičku skipovat potom, aby to video právě nebylo zbytečně dlouhé. Tak potom je tady teda načtení hry, hra více hráčů zatím není dostupná, jak už jsme se dozvěděli, a nová hra. Tak pojďme už konečně k nové hře, máme tady nějaká nastavení velikosti mapy, jasně, kopce, je, on se mi i ten obrázek vedl, no tak to je pěkné. Zatím zdá se, že tu máme jenom terén, nějaký střední biom, nějaký mírný pásmo, řekněme u nás, jak je.
Tady je zase teoreticky je trošku inspirace právě Transport Tycoon Deluxe, kde jste měli taky podobné volby, ale za to není nic špatného, podotýkám, jo, to ono je těžký něco lepšího vymyslet. Takže že si tady prostě můžete nastavit vegetaci, jejího četnost, průmysl, města, jezera, jo, to všechno je pochopitelné. Tak potom tu máme ještě nějaká pokročilá nastavení. Obtížnost, takže počkat. Aha, to jsou presety tady toho zbylého celého. Jasně, takže těžká, snadná, normální. Necháme normální, tutoriál zapnuto, i náhodné úkoly zapnuty. Mod nové epochy. Žetony nebo datum? Žetony nebo datum. To je asi jako epocha těch vlaků myšlená, jako že se dostanete z parních lokomotiv na dieselové nebo elektrické časem. To asi myšleno tím. Počáteční půjčka, takže začínáte jako s tisíci penězi. Aha, tak tady asi není jako žádná měna herní, jako reálná, kterou dolary, eura, koruny třeba. Tady asi je nějaká prostě smyšlená měna, OK. Další půjčky, jo, to je asi kolik si můžete půjčit z banky, předpokládám. Úroky z půjček, jasně, kolik vás to vyzobává kvůli úrokům, když si půjčíte. Cena paliva, tohle to zatím je zašedlý, to se měnit nedá, takže je vidět, že tady některé věci se ještě budou měnit. A co je tohle? To je asi vozidla mohou couvat? Aha! To bude asi, škoda, že se tady neobjevují žádný ty hinty teďka, to mi tady trošku chybí, to je vypnuto, zapnuto, to asi je jedna z věcí, která taky v OpenTTD, Open Tycoon Deluxe, no Transport Tycoon Deluxe přesně teda, vlastně řeší, jestli se ty vláky můžou magicky otáčet na té koleji na konci zastávky, nebo musíte skutečně ty trátě dělat do smyčky, aby mohli jezdit ve smyčce, že jo, protože vlak se vám velice, najednou hint se objevil, tak jenom to chvilku, a teď se objevují hned. Aha, takže ono se tam skutečně ten kurzor myši musí chvilku nechat. Jo, a jinak je vidět, že tady ten text se nevešilo to okýnka v češtině. Zdá se, že ještě budou muset v jednotlivých jazycích skorigovat velikosti těch okýnek, protože v každém jazyku jsou ty texty jinak dlouhé, což dává smysl, že jo. Takže to je takový detail, koukám, že to tam není úplně celý, že tam ještě kousek textu je, není vidět, to nevadí. Takže tady vidíte, co to dělá, jo. Takže nemusíte vlastně stavět smyčky, když je to vypnuto, že ty vlaky se můžou magicky otáčet. Dobrý, takže necháme to takhle. Ale já teďka kliknu na tohle, což by mi teda mělo hru nastavit vhodně pro první hraní, že jo. Takže necháme to takhle, jak to vývojáři zamýšleli, a jdeme do toho, konečně. Nezapomínej, že můžeš stavět mosty a tunely. Dobře. Tak, a hra, svět se nám vygeneroval rychle, i hra se velice rychle zapnula, jak jste mohli před chvílí vidět, tak jsem ji zapínal, což je dobře. Protože ta hra jako graficky, ale dá se to posunout, jo. Pojďme se nejdřív trošku, tady je zase nějaký tutoriál, hraje nám hudba, pojďme se nejdřív podívat na grafické zpracování. Tak, jo, ovládá se to klasicky VSAD, nebo pravým tlačítkem myši se posouváme, jasně, že je to takové intuitivní klasické ovládání, pro mě nic nového. Ta hra jako... Jasně, na grafice se ještě určitě bude pracovat, ale už teďka... Hra nevypadá vůbec špatně, koukám, že tady dole máme datum. 13. červenec 1925. Počkat. 21. Aha, tak asi jeden den je 5 sekund reálného času. Tady máme nějaký budík. Jo, to je rychlost času. Normální rychlost, zrychlená a maximální 4. Jo, dobrý, tak. Tak já si s dovolením na tím hru pauznu, protože nevím teda, co se všechno bude dít, takže radši hru za pauzu. No a pojďme se podívat na tu grafiku. Je vidět, že teďka ta mapa je hodně placatá pro ten začátek toho hraní. Co pak tohle je? Uhelný důl. U Litoměřic. Je, hele, oni jsou tady. Zdá se. Koukám, že mapa jde hodně odzoomovat. Rakovník, hranice. Jsou tady české názvy města, vesnic. Krnov, Kopřivnice, pěkné. Tak a tohle to je teda uhelný důl. No, tak to je pěkný, tady je vidět i šachta dolů. Zajímalo by mě, jestli to potom bude i animovaný, jestli to tady bude nějak jezdit, teďka mám teda zastavený čas. Vypadá to pěkně. A na to, jak se ta hra rychle načítá, všechno fajn. Zatím mám 70 fps, takže i optimalizace je docela OK. Dohled mám teda preset vysoký, což je docela OK. Je trošičku vidět, jak hra loduje, teda jako do dálky, jo, jak se to, vidíte, jak to dojíždí, ale tak to je pochopitelný. Ale zatím, co musím říct k optimalizaci, když je ta mapa prázdná, vypadá to dobře. Jo. Uvidíme, až tu bude jezdit pár desítek vlaků, jak to pojede. Protože často hry takhle v preview verzích mají problém třeba s FPS-kama, optimalizací nebo crashu a podobně, zatím všechno dobrý. Nemám co vytýkat. Tak, vítej ve hře Mašinky, takže pojďme se už podívat na ten tutoriál, což asi bude tutoriál, předpokládám.
Jsi majitelem malinké začínající dopravní společnosti, aby si uspěl, budeš budovat tratě, vynalézat a kupovat vozidla a převážet zboží a pasažéry. Vynalézat? Aha, tak to je novinka. Tak ale to je velice dobré. Zase když to stáhnu ke Transport Tycoonu, tam jste vždycky dostávali nové lokomotivy, nové vagóny, nové způsoby dopravy, že jo, modernější. Prostě s tím, jak jste pokračovali v letech, jak se hýbalo datum. Tady jestli můžete vysloveně vynalézat i nové vlaky. Nebo já nevím, třeba časem tady půjde i jako si třeba nějaké továrně zaplatit a udělat si nějakou lokomotivu na míru, podle vašich požadavků třeba, aby měla vysokou maximální rychlost a třeba menší množství koní, třeba pro nějaké menší vlaky, které chcete, aby jezdily rychle. Jo, ty možnosti tu jsou. Tady už prostě je, možná trošičku jako jenom si něco domýšlím a možná to tak vůbec autoři nezamýšlí, jo. Ale už jenom to, že tady máte teda napsáno vynalézat vlaky, to už je samo o sobě zajímavé, kdyby to byl potom pro nějaký takovýhle i systém, že si můžete ty vlaky nějak tak jako i vynalézt a třeba právě i upravit podle svých preferencí, to by bylo další super věc, která myslím v mnoha jiných podobných Tycoon hrách chybí. Dobré. Tak, ok, co tady dál? Toto je tvůj první úkol, vždy uvidíš níže, co můžeš získat. Jako v tomto případě trochu peněz do začátku. A co se po tobě chce? Ok, takže tohle je značka peněz plus 10, takže dostanu plus 10 penízků, jinak stav mého konta je asi tady vlevo dole, předpokládám aktuálně. Takže klikni na tlačítko OK a řiď se dalšími pokyny, ok? Úkoly. Na levé straně tohoto okna vidíš aktivní úkoly a jejich různé druhy, označené barvou. Epochy splněním těchto úkolů postupujete do další historické epochy plné nových druhů průmyslu, nových vozidel a podobně. Takže to je tahle barva, jasně, takže to tady vidíme, rané období páry, výzkum 0. Aha, dobře, to jasný. Události. Větší úkoly, často spojené s nějakým příběhem, unikátním nákladem, vozidlem nebo budovou. Po případě zřetězené z více úkolů. Tak tady zatím nemám, potom jsou tu tady návody, to je teda zelená páska, zelená barva. Je to jasné, obecné, různé drobnější úkoly od továrníků, vědců, politiků či městských zastupitelstev. To se mi líbí, pokud tady ten quest systém, úkolový systém s nějakýma odměnama bude dobře implementován. Takhle, tak to té hře určitě se dodá zajímavosti na nějakých výzvách třeba, pokud tam některé ty úkoly budou nějak časově omezené, to vypadá zajímavě. A potom třeba v multiplayeru, kdy mě rovnou napadá, že v multiplayeru, když třeba ty dopravní společnosti budou stát proti sobě, tak můžou právě soutěžit, jako by do ten úkol třeba první splní a kdo teda získá tu odměnu. To jsou dobré možnosti, dobré nápady, to se mi líbí. Kliknutí na tlačítko plus 10, jasně, získej svou první odměnu. Klik. Jo, přibyly nám peníze, jasný. Tak, teď máme ovládání kamery, aha, to je taková ta klasika, takže scrollujeme nahoru dolů, jasný, rozhlédneme se. Jo, prostřední tlačítko myši držíme, jasně, tak jsme se rozhlédli a VSAD se posouváme, jo, tak to jsem proskákal velmi rychle. Myslím si, že tohle ty ovládací prvky nikoho nepřekvapí. Docela jsou tady nastavené, teda nakýbindované, tak jak je to i v mnoha jiných hrách. Takže kamera control splněno, pikneme a máme dalších 30 penízků. Editace terénu. Další věc, kterou vyzkoušíme, je navršení hezkého kopce nebo naopak vyhloubení údolí. Terén budeš upravovat poměrně často. Budovy, železnice, mosty a mnoho dalších objektů na mapě potřebuje správný tvar terénu. Tak, ujistí se, že máte přepnuto do konstrukčního módu s tisknutím mezerníku nebo použitím ikony čachovničky, jakoby, no, těch polí. Takže, jo. Hele, no tady vyjede ta klavesová zkratka, jestli na to najde, dobře. Takže já začnu mezerník. OK. Teď jsme se přesunuli do zjednodušené grafiky, kde už vidíme jednotlivé ty čtverce, ze kterých se skládá ta mapa. Hned by FPSka vyletěla nahoru, což by se dalo čekat, protože teďka je to takový, teď jsou to jednoduché. Ne, stále jsou to 3D modely, ne, jsou to 2D, ale jsou graficky zjednodušené. Aha, takže, ale to je dobré, lidi, kteří třeba to budou chtít hrát na nějakém slabším počítači, nebo notebooku, tak prostě holce nebudou kochat tohletou lepší grafikou, ale budou furt přepnutý do budovacího režimu a budou to stejně moc hrát, protože tady budou mít daleko víc FPS, což je dobrá věc nakonec, jo, to není špatný. Jinak tady vidíme vyznačené stromy na těch polích takhle, že jsou, jasně, ty, kde nic není a kde něco je, jasný. Tak a teďka tady máme kliknout na bagr a někde udělat kopec, takže to klikneme na tohle Z. Jinak klávesová zkratka. Tak. Hele, tak co se nám to tady ukazuje? Minus 15, minus 3 penízky. Jasně, takže kdybychom chtěli jakoby tady udělat kopec v lese,
Jo, a jinak koukám, že ono stavět tady v tom full grafickém režimu nejde, to je jenom v tom construction, jenom obvious, to je docela dobrý. Takže tady nás bude stát udělat ten kopec daleko víc než tady. Takže protest, ať moc neutrácím peněz, zbytečně klikneme sem. Jej, máme kopec, stalo nás to minus 3. Jinak je vidět, že já mám pořád zapauzovaný čas, já už ho teda odpauzuju, protože tutoriál mi zatím nic takového neřekl, že bych měl zapauzovat čas, takže nebudu dělat něco, co mi tady jakoby autoři hry po mně nechtěli, abych jim nějak nerozbil ten koncept toho tutoriálu raději. Jo, mým zájmem vůbec tady není hledat na té hře nějaký chyby, nebo se ji snažit rozbít, jo, já je prostě jenom upozorňuji, když už nějak na nějakou chybku, na kterou prostě narazím během toho tady hraní. Jo. Takže teď máme kopec a je vidět, že se to prostě udělalo instantně, že jsem nemusel přejet žádná auta, začít ho prostě tady jako ten kopec sypat, řekněme, že jo. Takže staví se instantně jako třeba v právě v tom OpenTTD. Dobře, i v zapauzovaném čase ale tady jde stavět. To se ještě možná čase změní, ale teďka tomu tak je. Dobrý, tak máme kopec a vyzvedneme si odměnu. Jej, tak co tady máme dál? První linka z mostu. Jde na to kliknout, výborně, do hranic. Kolem rakovníka. To bych spíš udělal vlaky, no dobře. Tak jo, jdeme stavit konečně železnici, od toho tu jsme, ne? Takže stanice, station. Tak a tady se mi ukazuje pole, kde můžu někde postavit tu zastávku. Teďka by mě zajímalo, 17 peněz. Tady tyhle ty značky zatím úplně nejsou mi jasné, to asi pochopím časem, nebo tady možná někde bude vysvětleno. Tak, ale teďka mě zajímalo, počkat, já zkusím teda kliknout a držet a táhnout. Tak, je vidět, že se nám staví. Hele, maximální délka nástupiště je aktuálně 6 polí. Víc nemůžu, zatím. Jak vidíme cenu. Jo, takže to je 30, když stali na volným prostranství, tak je to takhle. A právě tlačítkem zruším tu stavbu, dobře. Ale jestli je to, počkat, tady se, všimněte si, že se zvýrazňují ty baráčky. Jo, zvýrazňuje se ta plocha, takže to vypadá, že je to jako v ostatních Tycoon hrách, že ty lidi jsou líní chodit daleko na zastávku a ta zastávka má prostě jakoby pole svého vlivu, ze kterého do ní budou chodit lidi, ale ze vzdálenějších koutů už ne. Takže to vypadá, že já budu chtít prostě tu zastávku postavit tam, kde to bude co nejvíc jakoby baráčku zabírat, což aby měla co největší efektivitu. Jak já se Hele, tady jde přímo nakliknout jednotlivé baráčky. Co tady máme? Lidi generujou peníze, to je asi, takhle si to vykládám. Hele, automaticky se hra uložila. A šipka lidi, asi že to produkuje lidi, předpokládám. Jak tohle to je? Dům. Hele, ale tenhle ten dům. Který z nich to je? Zjistím nějak, který teďka. Jinak tahle ta šipečka zjevně, když pohnu kamerou, mě vyrotuje, tenhle to je. Jo, to bude tenhle dům. Aha, vidíte, že tenhle ten dům je větší, takže produkuje víc lidí, nebo žije v něm víc lidí, takže tudíž je lepší se k němu přivést, než třeba k tomuto, který je menší. Takže tady už narážíme na nějaké ty rozdíly. Hele, a kostel, dokonce tam ještě víc lidí, jak si se zdržuje kolem. A tady něco čtyřikrát. Že jako, jakože to produkuje čtyřikrát lidi, a tady to produkuje jednoho. Ale že z toho víc peněz, nebo tady, že se ze dvou lidí jsou dva penízky. To ještě mi úplně není jasný, ale to budeme postupně prozkoumávat. Tím se teďka tady nechci úplně zdržovat. To třeba uděláme v těch dalších preview videích, kde získáme další informace, nebo napište potom do komentářové sekce třeba nějaký informace, na který já jsem tu dneska nepřišel, abych ji potom mohl říct dalším videu. A nebo je prostě budu objevovat. Tak, ale chceme teda postavit tu zastávku železniční, takže já bych to asi udělal takhle, protože tady teďka zabereme nejvíc budov, co můžem. Protože kdybychom to postavili, no, to si moc nepomůžu. A kdybych to chtěl takhle, to je 1, 2. Tady v tenhle baráček je za 2, teda asi, takže to jsou 4, 5, 6, 7. To je 7 lidí. A když bych to postavil teda takhle, takže tam v tom kostele se psalo, že jsou asi teda 4, jestli jsem to dobře pochopil. 4 plus 2 je 6, 7, 8, 9. Takhle to je rozhodně lepší. Dobře, takže postavíme tu zastávku takhle přes ten strom. Tak, je. Hele, ono mě to rovnou šouplo nahoru, ale zastávka tu stojí. Nádraží číslo 0. Dobře. Tak. No a máme teďka vést to sem. Jak to tady asi udělat, aby jsme zabrali těch baráčků co nejvíc? Co tenhle? Jo, to je schátralý kostel. Je, hele, on je rozpadlej. Aha, tak ten neprodukuje nic, dobrý.
Jak tady jsou nějaký tlačítka vylepšení, zase, že zatím s ním dělat nic nemůžem. Tak, stanice, takže vás zajímají teda všechny ty ostatní budovy jenom, takže... Dobrý, takže vlastně zabíráme celý hranice. Dobrý, takže postavíme tady. Je, yeah, a teďka jsem možná si to měl nechat místo, abych mohl dělat tu smyčku. Ale já mám vlastně vypnutý, teďka by se ty vlaky měly dát měly moc magicky otáčet. Takže jo, jdeme postavit koleje, takže... Je, yeah, hele, oni se tady koleje takhle snapujou. Které, o, oh, to je zajímavé. Aha. Jo, nějaký les. Jej, a tady bychom museli do kopce, ale. A tady teda musíme nějaký ty stromy se zbavit. Dobře, tak zkusíme to takhle udělat. Tak jak to vypadá? Aha, trošičku do kopce to tady vede. No ale to ničemu nevadí, třeba časem to tady vybagruju, aby to bylo přímko a ten vlak tady nemusel stoupat, což asi bude zpomalovat. Nevím, jaký je tady udělaný fyzikální model pro ty vlaky, jejich akcelerace a tak udělaný komplexně, ale předpokládám, že když se ta hra na ty vlaky dozaměřuje, že tady něco takového bude. Tak zpátky do konstrukčního režimu pomocí mezerníku, to už si pamatuju. A teďka depo. G. Jako garáž. Jo, hele, depo tady zabírá na rozdíl od transportékunu dvě políčka. A hele, je vidět, že ty koleje tady nemůžou mít tak velké úhly, jako právě třeba z Transport Tycoon, OpenTTD, že oni se musí svažovat po menších krocích, takže je vidět, že třeba když to depo bych postavil tady, tak prostě ty tak to na ty koleje nenapojím, že ta zatáčka by byla moc ostrá. Takže musím až tady to depo postavit. A je pěkné, že se to takhle postaví na obě strany rovnou. To je pěkný. Tak jo. A jinak já bych mohl... Nemohl. Co to udělá, když to udělám tady? Jasně, tady to nemůže, protože je to do kopce, takhle, jasně, to neumí, takhle koleje do kopce, takže to je nějaká první informace pro mě. Okay. Takže tady to bude méně něco blokovat, mi přijde, takže to depo postavím tady. A přímo do té zastávky. No, to není úplně výhodný, protože potom ten vlak... Já kdybych to postavil takhle, tak si všimněte, že ty koleje, jakoby tam ta vyhybka bude dál, takže on ten vlak by, když by zajel do toho nádraží... No, já to tak postavím, pojďme se na to podívat. Jo, vidíte, že když ten vlak by byl třeba delší než ta zastávka si tak nějak, kdyby mu třeba nějaký vagonek přečníval, tak vlastně ta vyhybka je tady, takže kdyby nějaký vagonek mu přečníval, tak on vždycky, když by vyjel z toho depa sem a ten vagonek by přečníval tady, tak on by vlastně nemohl přehodit vyhybku a jít na tuhle tu kolej, protože by jakoby ten poslední vagon byl tady, takže on by vždycky musel zpátky do depa, tam se jakoby v depu otočit a je teprve sem. To mě teďka napadá, to znám z OpenTTD, tyhle ty detaily, když máte to hodně komplexně nastavený. Takže tady tohle to je možná chybička, ale zatím to tak postavím, snad to ničemu vadit nebude, nebudeme se zdržovat věcma, takže naklikávám depo a chceme postavit porter vlak. Teda lokomotivu. Porter, to byl nějaký důležitý ekonom, co si pamatuju, o něm jsem se učil ke státnicím z ekonomie. Nevím, jestli tahle ta lokomotiva je teda přímo pojmenovaná po něm, ale je to možný. Takže maximálně rychlost 70 km v hodině, síla 290 koní, váha 23 tun, cena provozu je minus jeden peněz. Nevím za jak dlouho, jestli za měsíc? Tahle ta informace mi tady trošku chybí, nevím za jak dlouho je to cena minus jedna. Jinak potom je tady jiný vlak a ten nestojí 40 peněz, ale 20 dřeva. A dřevo já vůbec žádný nemám, takže já musím postavit tenhle. Dobře, takže klikám. Je, rovnou se mi postavil a máme vlak číslo 1. Okay, můžeme si to okýnko posunout? Jo, posuneme si ho někam. Takhle, trošku vidíme furt. A teďka vagóny. Kup 3 vagóny. Pullman. OK, takže máme tady vagón, který uveze 8 cestujících a má 10 tun nenaložený a 12 tun asi naložený, tak tomu rozumím. A potom tu máme další vagón, který je zase větší, uveze 11 cestujících, ale má 20 tun a plně naložený 23 tun. To je nějaký divný, ne? To se nevyplatí. Protože podle mě je teorie taková, jo, tady vidíte, už to přibývá. Mám koupit 3 vagóny, takže jsem je tady dal. To je 53 tun, teďka má ten vlak dohromady, lokomotiva a vagóny. A hele, je, ono se mění roční období. A už je leden, no jo. Hele, ono se to takhle projevuje na té mapě, takhle, zajímavý. Že no, teďka, víte co, já přemýšlím jakoby teďka ekonomicky, že vlastně dva tyhle ty vagóny uvezou 16 teda lidí, jo. A plně naložený ty dva vagóny budou vážit 24 tun. Tenhle ten vagon jeden uveze 11 lidí a plně naložený váží 23 tun? To se přece moc nevyplatí. Asi tady možná v tom budeš nějaký tajemství, který v tuhle chvíli nezdám.
Ne, takže se tím nebudu zdržovat. Tak, ale teda... Už mám ten vlak prej pustit? OK. Na to pojďme podívat. Tak, prochází nám pára střechou, no dobře. Je, a trošku nám tady vagónky procházejí, jak se tady objevujou tím depem. To je takový maličký grafický glitch. To by bylo možná dobrý opravit, aby se nedělo časem. A už jedem, čuchajda! Můžeme tohle nějak minimalizovat, ať nám to tady nepřekáží. Já mám strach, abych to nějak nerozbil. Můžu to zavřít. No, normálně. Je, a už brzdí. Jinak tady v té zastávce teďka čeká 26 lidí, jestli vidím dobře. A už se nakládají. A nevyšli se všichni, takže se naložili 24. Magicky se otočil, což teda, jak už je vidět, nastavení půjde vypnout. A jedem! Jej! A vypadá to dobře, počkáte, se chci ještě podívat? Jo, všimněte si, že v tom construction, v tom budovatelském režimu je to jenom jednoduchý model bez animace. Ale když přepnu se do toho plně grafického, tak už je to tady ze vším, jak by mělo být. A tady je vidět, jak akceleruje, 40... O, oh, skoro 45 km hodině, ano, jedem! Jo, vláčky, železnice, taky jsem si jako malej stavěl vláčky z Lega. Chodíval jsem se se svým dědou dívat na vláčky v Ostravě, jak tam jezdili na nádraží v Ostravě Svinově. Tam ještě jezdili v té době i ty nákladní kvůli průmyslu v Ostravě. Třeba právě vlaky obrovský, dlouhý, plný uhlí a tak. Tak jo. Train, terminal station. OK. Tak, tady už je 36 lidí čeká a je vidět, jak to tady vydělává peníze u těch budov. Tak se vyložil, je, hele, jak to do toho skáče, to je pěkný. OK. Tak pojďme se podívat, ale tady bylo něco s těma kamerama. Jak se ovládají kamery, tady nějaký kolečko? O! Jo, to je ta kamera! Jej! Může se v tom nějak pohybovat? Ne. Ne, VSAD nic nedělá. Ale počkej, tady jsou nějaký tlačítka. Jo, já můžu přicházet mezi vagónama. Jen koukám, ještě se nevykresluju pasažéři v těch vagónech. Ten vlak je teďka úplně plný a ono se tady nic nevykresluje. Jo. Jasně. Takže takhle můžeme mezi vagóny skákat. Dobře. A když půjdeme znova do... lokomotivy. Tak teďka můžu... Jo, můžu takhle i přecházet, jinak je vidět, že tady ještě to není nějak vymodelovaný, ten vnitřek. Ale můžu se aspoň takhle posouvat mezi těma okýnkama. To je dobrý. Už by měl brzdit, sakra. Jo, už brzdíme. Dobrý, a co je tohle? Je! My můžeme houkat. No tak to je super. Tak lepší než nic takhle do začátku. To je dobré. Hele, to se mi líbí. Jo, to je pěkný. A už se otočil. Tak už nám něco vydělává, tak se pojďme podívat. Teďka už se nenaložil plně, teďka se nestihli. Tady už nestihlo přijít dost lidí. Když se podíváme na nějaký statistiky té zastávky, takže tady napsáno přijímá 6 lidí. Produkuje 5 lidí, odměna 6. Tady některé tyhle ty ukazatele mi úplně nejsou jasný, jakože jeden ten člověk sice by tam mohl chodit, ale nechodí. Jako co to určuje? Zase, když to vlastně vztáhnu na Transport Tycoon Deluxe, tak tam ty zastávky měly rating. Čím častěji nebo čím rychleji jste mezi těma zastávkama přesouvali to zboží nebo pasažéry, tak tím víc do té zastávky chodili ty lidé, že jo? To byl tam ten rating. Jinak teďka tady zpomalího trošku to stoupání, ale jenom malinko. A teďka je vidět, tady vylítly peníze, že na údržbu se něco tady muselo zaplatit. Zajímalo by mě, jestli se platí jenom údržba těch lokomotiv nebo i těch vagónů a okolejí, jestli, jak je to tady s údržbou, protože normálně musíte udržovat i ty nádraží, ty koleje, že jo, a vagóny. Tady zatím to vypadá, že se odečítají peníze jenom za chod té samotné lokomotivy. To asi časem bude nějak dodělaný. No ale o čem jsem právě tady chtěl mluvit, že normálně teda ty v OpenTTDčku, že jo, mají ty zastávky rating a tady nic takovýho teda nevidím.
To vypadá, že ty lidi prostě chodějí z toho okolí, jak maximálně můžou, ale potom teda nevím, proč je tady přímá 6 produků je 5. Ale odměna je zase 6 peněz. Zajímavý. Jinak tady je vidět, že maximální kapacita té zastávky je 500 lidí. Ty by se tady hodně museli namačkat, aby se vešli, tyjo. Tady by bylo pár šťastlivců, který by našli lavičku a těch ostatních nevím kolik. Tyjo, 480 lidí, no tolik by se na tu lavičku stejně asi na něj nevešlo. Ale prostě si úplně tam, jak by to bylo namačkaný, to je zav komický. A Čuchajda už se vrací. Ale i ty zvuky jsou docela pěkný. Zvukový engine funguje. Jo, pěkný je to. Stíny jsou docela pěkně udělaný. Až budou potom i interiéry těch vláčků a budete je moci ovládat manuálně, no tak to bude úplně awesome. Časem možná i budou vevnitř vymodelovaní ty pasažéři. Yep. A ještě by mě zajímalo, jestli ten vlak má nějakou údržbu. Jestli musí časem jezdit do toho depa kvůli údržbě nebo ne. Protože normálně, že jo, u parních lokomotiv, vy jste do nich museli jednou za čas, a to bylo docela často, lít vodu, že jo, protože vždycky nad těma zastávkama většinou byla taková, já nevím, jak se tomu odborně říká, já nejsem specialista na historii železnic, to sorry, to ne, ale že jo, byl to prostě takový můstek, takový oblouk, do kterého se vlastně vždycky nahoru napompovala voda a potom se ze zhora vždycky nalila do té lokomotivy, že jo. Nevím přes co tady teďka, ale nalila, aby prostě tam mohla vznikat ta pára, že jo, a potom se muselo ještě sypat uhlí, takže na to se tady zatím nehraje v té hře, je to takový trošku zjednodušený, ale je vidět, že ta hra je na pochopení docela jednoduchá a funkční a hned se můžete takhle těšit ze svého prvního vláčku, který vám jezdí, což je fajn. No, tak ještě teda úplně nevím, jak je to tady s tím ratingem. A hele, jinak ta zastávka má nějaká vylepšení, pojďme se na to podívat, jde to okýnko rozšířit? Jde rozšířit, jde takhle dole chytnout, super. Čeká, tak si to... Jo, chytneme to, jo. Tak, co tady máme? Osobní nádraží za 100 peněz. Rychlost nakládání plus 100%, kapacita plus 500. A rovnou rozsah i plus 2 pole. Čekat. Aha, vidíte, potom to nádraží najednou bude brát z mnohem většího okolí lidi. Tak takhle to tady funguje. Vy tady vlastně rozšiřujete ty zastávky přes tyhle ty jakoby dodatečný součásti. A tak to je dobré, to je dobrý nápad. Jasně, že vy tady prostě děláte železniční budovu a tím prostě tomu dáte nějaký bonusy. Potom je tu nákladní nádraží, na to jich potřeba dřevo, to zatím nemám. Rychlost nakládání plus 200%. Jasně, to aby se rychleji plnily ty vagóny a kapacita plus 50, ale nezvyšuje to dosah, tak to je jasně pro nějaký nákladní nádraží. Jak je to pomenovaný? Bystro plus 50% kapacity a plus 25% zisku, jasně, tak to dává smysl, ale je to teda pěkně drahý. Sklad, kapacita plus 300, nástupiště, jasně, tak to je jenom, že prodlužujete, jo, prodlužujete... Čekat, nebo ne, že... Jo, to vy takhle můžete, jasně, zvyšovat tu plochu toho nádraží a prodlužovat to, kdybyste tam nepostavili, řekněme, tady tohle. Aha, to je dobré. Jo, dobrý, zase dává smysl, že ty lidi potom budou chodit z většího okolí, že jo, k tomu. Dobrý, dobrý. A řídící věž. Max velikost plus 2, a to potřebuješ dřevo. Jasně, to potom to nádraží se bude dát určitě postavit delší. Jasně, že bude protáhnout o to, co to předtím nešlo. Aha, dobrý. A potom tu máme nějaké statistiky. Jasně, takže klasicky nějaký základní statistiky. Dobrý. Tak teď se ještě pojďme podívat ten vlak, ten tady... Má informace teda o pasažerech. Aha, a já jsem mu nemusel nastavovat trasu, jo? Ale koukám, že to tady jde. Kdybych mu nastavil... Wow, to byl divný zvuk. Počkat. Aha, já měl vybranou stavbu zastávky. Jo, plus. Aha, nádraží číslo 1. Je, ono se tady ukazuje i kolik je tam aktuálně jakoby pasažérů nebo nákladu. Výborně, to je dobrá věc, že se to ukazuje. A teďka... Ne, já musím dát znova... plus a kliknout sem. Jo, takže jasně, takže vlastně když je to takhle jednoduchá železnice, kde jsou prostě jenom dvě zastávky na jím konci, tak není třeba to tady plánovat, protože ten vlak prostě bude jezdit mezi nima, ale třeba kdybych měl železnici, kde bych měl, já nevím, ještě jednu zastávku uprostřed a nechtěl bych, aby v ní ten vlak zastavoval, tak bych asi tady už musel naplánovat tu trasu, jinak co tady je za mechanismy? Jinak co to je asi plně naložit, předpokládám, zase nevybíhá hint. Zkusíme to. Jo, ano, plně naložit.
A to jde, ano, vyložit všechno, i když, jasně, i když by to ta zastávka nepřijímala, rozumím. Tak a teďka to umažu jak, takhle, jo. Zase vyklikám. Jo, a nebo tady ještě můžu dát otočit. Jasně, že ten vlak dostane rozkaz se otočit u nějaký ty zastávky. Specificky rozkazem. Počkat? Ne, počkat? Kam jedeš? Ty ses měl teďka vyložit. Teď. Počkat, ty máš jet, ale počkej, skip. Jak to skipnu? A... Teďka, ano, teďka jeď do jedničky, otoč se. Počkat? Můžu ho magicky otočit? Ne, neotáčí se. Aha, tak já jsem to trošku rozbil, jak jsem seřadil ty zastávky. Tak on se vrací do té první, protože ona původně byla jako první navolená, že jo, tak... Na to pozor! Ale je hned vidět, že na to se dávat pozor musí. Mhm, takže provoz tady... Ale já mám vybraný ten furt vlak číslo 1, jo? To znamená, že tady se ukazuje provoz, kolik stál provoz toho vlaku, ale asi se tady do toho teda nepočítá provoz té železnice ani údržba vagónu, prostě jenom řešíte údržbu lokomotivy. Dobře, tak třeba časem se to udělá víc komplikovanější a víc realistický, nebo to třeba přibude v možnostech nastavení obtížnosti. Tam jsem si vlastně všiml, že tam vlastně bylo i... Ještě do depa. Jsem řekl otočit, ne? Že máš jít do depa. Oh. Wow, to ještě budu muset prozkoumat, jak tady přesně fungujou tady tyhle ty věci. Dobře, teď se zase rozjede a... Měl by jet doprava, měl by tady se dát... Jo, jede doprava. Protože teďka to má na té trase takhle nastavený, tady je šipečka. Dobře. To je super. Tak jo, takže tady nějaký věci rozhodně jsou k objevování ještě. Jinak ten tutoriál... Já už jsem asi dokončil, ne? Vypustil jsem vlak. A můžu si vybrat odměnu. A 20 dřeva. Jej, první cestující. Jen tak dál. I stát má zájem na rozšiřování infrastruktury, proto jsme dostali přislíbenou menší podporu. O, 100 peněz. Můžeš ji investovat do rozšíření dopravní sítě nebo se podívat po dalších zdrojích přímo, jako je třeba dovoz klát a uhlí. Jasně, takže já jsem tady splnil asi už nějaký vedlejší úkol, který asi myslím byl spočíval v tom, že jsem měl přepravit 50 cestujících někam. A jinak tady už mám nějaký další úkol, dodávka klát, aha. Rané období páry, to máme investovat 100 dřeva a 100 uhlí. Aha, a tím se posuneme do raného období páry číslo 1 asi? Teďka jsem v jakým? Asi v nule? Teď si nejsem úplně jistý. No prostě se posuneme do další období, kde asi dostaneme už nějaký nový zase lokomotivy a možnosti co stavit. Dobře, ale já si myslím, že tohle jako preview video v tuhle tu chvíli tak už nějak stačí. Že už je dlouhé dost, ukázali jsme si tady asi ty hlavní mechaniky hry v tuto chvíli. Jinak ještě bychom se měli podívat, jaký je tady teďka teda dostupný průmysl, takže mezi městy a vesnicema teda spíš tady jak jsou velký, přepravujeme lidi, což nám generuje zisk a potom tady máme lesy. Z lesa teda zjevně transportujeme do pily klády. A tady v pile se z nich dělají prkna, ale to ještě nejsou tady ty žetonový prkna. Co je tohle? Výrobna nářadí. Aha, takže tady se ze třech prken a 4 kusů uhlí udělá jeden prkenej žetonek a jeden uhelnej. Takhle to tu funguje, ta mechanika. Jo a, to je asi, jo a potom je tady teda ještě uhlí, tak to je asi zatím veškerý průmysl, který tu je. Víc ho tady asi zatím není, tady v téhle mojí preview verzi a další bude přidáván. Jasně, rozumím tomu. Takže takhle to funguje a potom za tyhle ty další jakoby zdroje surovin nebo materiálu potom stavíte například, když se podíváme, kde nám to depo, tady. Tady potom za to třeba postavíte tenhle ten vlak, který má větší maximální rychlost a více koní. Takže rychleji dokáže akcelerovat. Ha, jasně, takže to je potom za tyhle ty další potřebný zdroje. No, dobrý, takže to jsme, myslím, teďka tady probrali základní mechaniky té hry, jak to vypadá, jak vypadá graficky, co nabízí. A... Tady máme teda ještě tlačítko úkolu na F6, co je tohle? Statistiky společnosti, jo, asi si tady jako podobně jako v právě Transport Tycoonech můžete vybrat, jak budete... jo, dobrý, tak s tím si pohrajeme někdy jindy. O, ano, a zelená kravata, jo, to je přesně to, co potřebujeme. Jo, to mění vaši, přímo jako barvu. Gold. O bože. Lotosa. Dobrý, tak s tím si ještě určitě pohrajeme, protože rozhodně plánuju dělat další videa na tuto hru, rozhodně si to zaslouží. Ještě je tady spousta věcí, které musíme objevit.
Ale na to se teda podíváme někdy příště, potom tady prostě jsou nějaký statistický věci, jasně. To takový ty klasický věci, které by tu měly být, na to se potom podívám někdy jinak. Tady jo, tady jsou ty splátky, jo, my můžeme, jo, my jsme teďka vlastně 1000 peněz v dluhu, protože ty jsme si půjčili, takže tady je potom můžeme splácet. Ale to teda pořešíme případně v dalším videu. Já si myslím, že tady pro tohleto video to teďka může být všechno. Hru si uložím, což je tady, jo. Počkej, tady jsou nějaký savey a ty jsem nedělal já. To je zajímavý, že by se nějak sdílely na Steam Cloudu savey i ostatních lidí, co to recenzujou, že by něco tak, ne, já nevím. Tak já tu radši vytvořím novej save, tyjo, jak já to pomenuju. Mike? Teda, tak jsem to trošku zmatený, co tady dělají savey, který já se neudělal. Autosavey ty chápu, to jsou automatická uložení, že se tu dělají, ale co je test a jednička? Počkat, uložilo se to už? Aha, asi jo, protože už mi to nabízí před... Jo, on je úplně nahoře se objeví, jasně. Dobrý, takže hra je uložená, takže já ji teďka můžu vypnout. No a k tomuto videu je to všechno, takže doufám, že se vám líbilo. No a já se těším, až se na tuhle tu hru znova budu moc podívat a pokročíme dál tady v té mojí rozehrané hře. A budeme dál objevovat její herní mechaniky a já si myslím, že tohle to je dobré materiály na streamování. Takže ještě tady v závěru bych jednou chtěl říct, že tohle je teda preview video, ty chybky, na které jsem nějaké narazil, prostě můžou být v blízké době odstraněny, možná budou odstraněny ještě dřív, než vy si tu hru budete moct na tom Steamu koupit v tom Early Accessu, takže zase jenom pochopte, jo, je to preview. Tak jo, tohle je k tomuto videu všechno, budu se na vás těšit u další tvorby zde na CGS. Mějte se dobře a nazdar.